Takže čauko lidi, mé jméno je Ignis a chcem něco říct. Nejsem číslo a ani ty nejsi. Proto jsem založil něco, co mi už dlouho hořelo v srdci. Otisk živu. Pro ty, kteří z vás se ptají, proč to dělám. Celý život jsem měl pocit, že systém nám diktuje, jak máme žít, cítit, rozhodovat se, ale přišel čas to změnit. Chci vytvořit místo, kde se lidé spojí, kde každý může najít sílu, tvořivost, klid i vášeň. Místo pro každého, kdo bojuje, i když zrovna nemá peníze, sílu ani slova. Co je otisk živlu? Otisk živlu není produkt. Je to myšlenka, energie, je to oheň, který v sobě nikdy nezhasl. Je to spojení hudby, psaní, pohybu, umění i emocí. Je to síla, která tě postaví zpátky na nohy. Jestli cítíš, že ti v životě něco chybí, přidej se. Nejsi sám a nemusíš být ticho. Spolu vytvoříme svět, kde dobro nebude výjimkou. Tohle je začátek. Tohle je otisk živlu. Děkuju, že jsi tady. Váš Ignis.